Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Těší mě, chlapci. Dobrý. Posaďte se. Ano. Jak víte, náš klub měl trochu problémy. Měl trochu větší problémy než normálně. Ano. A vypadá to, že náš holandský trenér už s námi nevydrží. Proto scháníme nového trenéra. Oslovili jsme vás dva, poprosím krátce, kde jste naposledy každý trénoval. Já jsem, naposledy jsem trénoval jedno výborné mužstvo, které se jmenuje, pokud to chcete vědět přesně, jmenuje se FC, jako fotbalový klub, krátka, FC Baník. Dubňany. Baník Lobosice. Ani Ostrava to nebyla. Jo, bylo to tam. Pamatuju, když Halevi tam byli. Případně se zeptám rovnou vedle. Já se jmenuji, jak už asi znáte, jsme mi se jmenuji Josef Chovanec a trénoval jsem Spartu Prahu. Máme za sebou několik lík. Spartu Libanon. Máme za sebou několik úspěchů v lize mistrů, myslím. V druhé lize máme plnou úspěchu a... V druhé lize mistrů. To se hraje simultánně s tou první ligou. Tam jsme zvítězili. Tam jsme se ani nedostali. Samozřejmě za váš klub Slavie Praha bych i dýchal. A nejváč přítom slavisky. Ale o ten post mám samozřejmě velký zájem. Nasrát, tak už. Myslím, že i já jako Spartan mohu být přínosný svou prací pro Slavii Praha. Podívejte se, jak víte, Slavie, to je hlavně to fotbalové srdíčko. Ano. To jsou hlavně ty fotbalové bíce. A to je taková fotbalová prdel. Ale chceme se za každou cenu prostě vyhrabat zpátky a hlavně hrát krásný fotbal. Chcete něco říct? Já bych chtěl, aby ta hra, aby to bylo hlavně o hře. Že by třeba hráči mohli mimo tu hru třeba prodávat párky. Máte určitě trenérské zkoušky, jo? Samozřejmě, že mám trenérské zkoušky. Zkouštičky. Takový maličky. Ale ty jsem prošel jako naprosto jako v pořádku. Jako. Naprosto v pořádku s odřenýma ušima. Ale udělal jste to. Udělal samozřejmě. Neudělal jenom. Já jsem si dělal zkoušky trenérské na Oxfordu. Vedle Oxfordu. Takový menší městečko, Oxfordy. Za Oxfordy mě bych se dal nedobral. Menší městečko, kde se mě Bulachuan. Takže jsem to dělal v Holandsku. Zvolacka, tam jsem to nedělal, dělal jsem to tady v Praze. Co jste se tam? Kde jste dělal ty zkoušky? Jo, zkoušky! Tady v Praze, na Karlově, na Karlově univerzitě. Na Petrově univerzitě. Na gymnáziu na Palachu. Na základní škole Budešova 8. Takový krátký test, prostě. Řeknu vám fotbalový termín, vy mi řeknete, co se vám vybaví, abych věděl. Tak, brána. Tak určitě. Výhoda.
Rána. Svadil se klíče. Tak jo, vedete 1-0. Tak si dám hat-trick. Útok. Dopředu. Dobře, útok. Útok to je taková zvláštní věc, kterou musíme samozřejmě dodržovat, aby jsme... Chápete, co jsem po vás chtěl? No. Ne. Než se nahoru trošku pomalejší myšlení. Vůbec ne. Malinko se coudám. Jak to jo? Ale fotbalově byli to pálí, to musí mít pobouček, tak svěknu. Vy jste sám hrál někdy, jo? Já jsem hrával, leta. Taky za Spartu. Hrával jsem 30 let za Spartu Praha. Za Liberecko. Za... Koho, co já jsem hrál, ty vole? Za Meteor Praha. 30 let jste hrál za Meteor Praha. Ano. Fotbal? Fotbal. Dal jsem. Skoro fotbal. Je to takový akvabelový pánský tým. Meteor Praha. To nejsou ale ty, jak to plavou slečení. Ne. No, slečení trošku jsme. Jsme celý na chatu. Hodně se nás utopí, protože máme takhle ruce, takže nic to dělá. Kdybyste nám to tady ukázal, jak se to hraje. A to velik? To si myslím, že se nehodí. Hra! Tak prosím. Důležité je... Vy se i svléknete? Ne, to snad, ale jo.